Nejnenápadnější vltavský most v centru Prahy nalezneme, pokud se budeme dobře snažit, v sousedství Dětského ostrova a Žofína, poblíž Karlova náměstí. Podle původních plánů měl ležet o něco severněji, právě aby obsloužil i dva zmíněné ostrovy. Ale nakonec bylo rozhodnuto ho napojit přímo na Reslovu ulici, už tehdy v podstatě hlavní východozápadní silniční spojku skrz Prahu. A v tomto duchu funguje Jiráskův most dodnes. V době výstavby jsme za vrcholem rozmachu pražského mostnictví. Všechny okolní mosty, Palackého, Legií i Mánesův, už roky stojí a spokojeně fungují. Ale doprava mezi průmyslovým Smíchovem a Novým městem narůstá pořád dál, takže je třeba nová, ještě kapacitnější spojnice. Ve své době je taky Jiráskův most nejširším mostem. Ve 21 metrech hostí dvouproudou silnici i široké chodníky. V roce 1931 při postupném otevírání sem byly dokonce položeny tramvajové koleje. Akorát se později ukázaly jako zbytné, takže byly zase sneseny a tramový provoz se sem nikdy nedostal. Naopak se ovšem Jiráskův most může pochlubit trolejbusy. Jediná pražská trať přes Vltavu, ze Smíchova na Karlovo náměstí, vedla právě tudy a vydržela jako jedna z nejletějších tratí až do roku 1972. Dnes už je trať pochopitelně snesena, ale zbytky trolejového zavěšení můžeme stále postřehnout na betonových stožárech pouličního osvětlení. Jedinou hromadnou dopravou na mostě tak zbývá autobusová linka 176, která zde trvale staví v zastávce Jiráskovo náměstí přímo na mostovce přímo nad vodou. To prosím také žádný jiný most nemá. Podíváme se na břeh. Na východní novoměstské straně navazujeme na několik vytížených silnic a zašle Jiráskovo náměstí se sochou Alojze Jiráska, významného českého spisovatele, který v těchto místech velkou část života bydlel. Vaše oči se ale spíše upnou na tančící dům. Moderní, stylovou, kancelářskou budovu v místech Činžáku vybombardovaného za druhé světové války. Ještě působivější výhled na tančící dům si ale užijete přímo z mostu, kde je vidět ten kontext s ostatními domy původní novoměstské architektury. Pokud vám nestačí unikátní nárožní dvojitý věžák, na severní straně zaujmou další dvě vodárenské věže, ať už Malostranská nebo Šítkovská, nebo i Šítkovský jez na Vltavě, z hezkého počasí úplně plný holubu. A na Smíchovském břehu si všimněme například Dientzenhoferových sadů, malého nenápadného parčíku, ukrývajícího hezké, udržované, přírodní i artificiální objekty. Jen ten Jiráskův most samotný moc neláká. Architekti Vlastislav Hofmann a František Menzel, kteří stojí za většinou pražských prvorepublikových mostů, na tomto mostě výjimečně spolupracovali. Dokonce si jeho podobu předem, nebo až potom, to není historicky zaznamenáno, vyzkoušeli na menším mostku ve Vršovicích. Jedná se o železobetonovou stavbu o 6 polích. V duchu funkcionalismu je většina prvků odhalená a jednoduchá, plíře jsou pak obloženy žulovými kvádry. No a to je asi tak všechno. Ať se na chodce rozhodně nezapomnělo, ani tu není nic, co by je lákalo zde trávit více času, než je nutné. Snad jen decentní výklenky nad pilíři, které decentně vybízí k odpočinku. Na obou březích pod mostem vedou komunikace, ale o atraktivní údržbě těchto prostor se hovořit nedá. V případě Rašínova nábřeží se jedná převážně o náplavkové parkoviště, kdežto na Smíchovské straně je to prostý neudržovaný podjezd plný špíny a zapomenutých prostor. Ne, tady nechcete trávit čas. Tak snad aspoň na mostě a na jeho březích je celkem hezky. S výhledem na Vltavu protékající centrem Prahy, tak mohu tuto vytíženou, širokou, funkční spojnici dvou významných čtvrtí Prahy hodnotit 30%. Ne, že by byl Jiráskův most úplně nezajímavý, jen jsou ostatní mosty zajímavější.